Takže lidi, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. A tohle video by bylo tak trošku speciální v tom, že scháním stříhače stříhače videí. Kdo by měl zájem, tak se mi může ozvat na kontaktní adresu, co dám do popisku. Budete mít určitě na mě kontakt, e-mail nebo Facebook stránky. E-mail nebo Facebook budete určitě mít na mě. Takže kdo by měl zájem, tak určitě můžete mi napsat do na Facebook nebo na Messenger mi můžete napsat a pak se nějak domluvíme vlastně. Ještě druhá věc, krom toho, že scháním stříhače, scháním též kameramana nebo kameramanku, která by byla ochotná točit videa pro můj kanál. Když tak, to taky budete mít do popisku videa. Všechno. Takže to je tak jenom pro vysvětlení, že budete mít kanál, všechny informace nutné pro přihlášení se na pozici kameramana, kameramanky, stříhačky, po příkladě, kdo by měl znám stříhat videa, schválně mi napište do soukromých zpráv. Budete tam. Takže budete tam Messenger. Mám 3, takže tam budete mít 3, všechny 3. Já vám tam dám do popisku jenom 2. Hlavní, který využívám nejvíc. Pak vám tam dám e-mailovou adresu, kde mi taky můžete psát. A to by bylo tak nějak jako všechno. Takže kdo by měl zájem, tak mi můžete psát. Takže já se pro tento video rozloučím. A s váma jako vždy byl MHDčka z Plzně 2. Ahoj.